Vysočina, ole! Vysočina, ole! Teď v tuhle chvíli u mě asi vleva. Bravo, Vácov. Tenhle zápas se ukázalo, že pro nás byl strašně těžký. Protože možná těžší, než jsme sami předpokládali. A dostali jsme se do vení, to, co jsme chtěli, ale potom jsme prostě zbytečně zalezli a myslím, že ta nervozita na nás byla až moc nás, že jsme vůbec nehráli to, co jsme chtěli, ale tak to někdy bývá. Já jsem teď šťastný, že jsme se zachránili a dneska sloužíme. A zítra už asi nebudeme ani vědět, jak to bylo, hlavně to dopadlo. Jaká to byla sezona? Půjdeme, to víš, že půjdeme. Sezona byla hrozně těžká, ale my jsme si to zamínili podle mě sami, protože do téhle situace jsme se dostali sami špatnýma zápasama, především v podzimu, anebo ani ne některýma špatnýma, ale protože jsme nesezbírali body, které jsme sezbírat měli. Začalo to hnedka, myslím, čtvrtý kolo v Hradci, který jsme měli jednoznačně vyhrát. Pokračovalo to další zápasy doma Jablonec, Brně. Já jsem si vlastně měli sezbírat minimálně o 5-6 bodů víc. A nemuselo být to jaro tak hekticky, protože jsme se to snažili honit, ale vidíte, jak to je a není to prostě jednoduchý, Táta to prožíval nějak moc? Já vidím, že táto byl takový klidnější, takže on možná už z toho biznisu je zvyklý i na takový horší porážky a jako nechtěl, samozřejmě nikdo jsme nechtěli spadnout, ale asi byl klidnější než to. Já si myslím, že po zápase na Bohemce, kdy jsme byli opravdu, podle mě, můžeme, když jsme byli už skoro mrtví, tak jsme se fakt jako neuvěřitelně zvedli skoro nějakých i trošku náhod, kdy nikdo nepočítal s tím, že porazíme Spartu. A potom se to trošku nastartovalo, potvrdili jsme to doma s Brnem ty zápasy a prostě jsme to zvládli. Věděli jste, že vám stačí bod dneska? Jako věděli jsme před zápasem, že nám může stačit bod a v poločase jsme věděli, že Sparta vede 2-0, takže jsme předpokládali, že ale nehráli jsme na boty, když to tak možná vypadalo, že jsme prostě nepochopitelně jsme zalezli. To je těžký vysvětlat, proč to bylo, jak to bylo. Příbram stadila všechno na labank, dobře se pohybovala a opravdu nás nefungovalo nám to, ale tím to je úplně jedno. Vy jste dali gol v 7. minutě, měl vás to uklidit, ale jako by vám to spíš ublížilo, to vypadalo. Je to možný, prostě ono, to sice bylo fajn, že jsme se dostali do toho vedení, ale prostě Příbram možná potom neměla co ztratit. Dobře na nás byla připravená a přehrávala nás. My jsme mohli dát, Hrmňas mohl dát už v prvním poločase na 2-0, bylo by to lepší, Rambo pak na 2-0, ale prostě Příbram měla spoustu šancí, my jsme zase dneska měli štěstí výborného golmana. Co si myslíte, aby to nejpravilo zase příští rok takhle, každý rok takhle? To si musí vyhodnotit jednak vedení, trenérský štáb, samozřejmě nás na to připravit, protože my jsme ty naši tituly, to umíme, ale neumím na to nikomu odpovědět. Musí se něco málo změnit, protože je to opravdu takhle třetí rok, pro mě to první rok, je to třetí rok po sobě, je to hrozná škoda. Potom nejsme schopni hrát to, na co si myslím, že máme a je to škoda. Samozřejmě to neberu jako výmluvu, to říkám jako fakt, že na jaře nás podstihlo velký množství zraněných hráčů a my máme tak úzký kádr, že když vypadnou 2-3 kvalitní, tak je to znát, ale i přesto můžu říct, že jsme to dokázali nahradit. A úleva asi. Tak úleva to je, ale ten fotbal, co jsme předvedli, asi pro fanouška nic moc. No. No já jsem teďka, táta mi říkal, že to bylo fakt super. Čím to bylo? A tak já nevím, já si myslím, že v té situaci, co jsme byli, jsme se asi báli. No. Tak bylo, tak oni museli, my jsme vedli a ta psychika asi na nás tak spadla, že jsme se zatáhli a báli jsme se. Viděli jste, že vám taky bylo teda, když hrali jste vrával? Už to já vůbec nevěděl, já to jsem se dozvěděl až teďka až po zápase, takže jsem vůbec nevěděl. Jste dali rychlej první gól, vypadalo to, jako by vám spíš ublížilo. No, to bylo stejně tak na Dukle, no. To bylo taky takový rychlej gól, tak jak to dopadlo, ale já si myslím, že nás štěstí Příbram ani nějak nic jako tlačili nás, ale myslím si, že ani neměl nějakou šanci nebo nějakou střelu. Ale se tam pak měl ještě tu druhou šanci z toho voleje? No, to bylo trošku moje nemohoucnost asi, jo. Ale myslel jsem si, že periferně jsem myslel, že na mě Hruška vlastně bíjí, ale bohužel. Jaká to byla sezona? Tak si těžká mentálně. To si, po tu dobu, co jsem tady, tak asi nejtěžší. Co bude dál s Jizlánským Fotbalem? Co se musí stát, aby se nehrálo o záchranu zase? Co se musí stát? Já to těžko takhle říct, jako ono... Je to takový, prostě takhle to ve fotbale, já myslím, že to je ve víc sportech a nikdy se vám daří, nikdy ne, no a já si myslím, že jsme měli někdy docela smůlu v těch zápasech spíš, než že jsme jako hráli nějak vyloženě špatně, ale
Ještě se jsem zachránil. Asi teď bude nějaká oslava drobná. Tak já už jsem dohrál, už můžu slavit. Příště zápas v Plzni, s čím tam pojedete? Protože ono to možná bude o titul ještě. No, já už tam pojedu úplně v klidu. Někde na tý místečko tam budu mít. Ne, ale tak musíme to dohrát určitě nějak. Za mě to nějak nepocenit úplně, že jo, samozřejmě. No, nedostali zase tak na Sparty 5 gólů. Ne, jo, musí se. Byla vůbec záchranná komise JC Vysočina. Tak ještě jenom dobrý večer. Hodnocení celé sezóny necháme po posledním zápase v Plzni. Nás čeká ještě jedno utkání. Se uvědřujeme k tomu zápasu, co je tady s Příbramí. Viděli jsme podle mě jakoby hektický zápas, kdy obě mužstva chtěli vyhrát. Nám se povedlo střelit gól na začátku, kdy jsme ze studia využili standardku. Pak jsme měli ještě 2-3 šance, ale Příbram hrála dobře, řekněme až velmi dobře. My jsme to samozřejmě usnadnili tím, že jsme nebyli důslední v osobních soubojích uprostřed hřiště a pouštěli jsme je, byli jsme hodně daleko a pouštěli jsme je do hry. Myslím si, že druhý poločas se odvíjel ve stejném duchu. My jsme měli vyloženou šanci na to, aby jsme utkání rozhodli a mohli jsme dát na 2-0, což se nám povedlo. Pak jsme si dali vlastní gól, jestli to vidím správně, a dovedli jsme utkání do hektického závěru, kdy jsem hrozně rád, že žádný další jiný gól už nepadl a že to skončilo remízou. Děkuji za úvodní slova. Vážení, prostor ke konkrétním dotazům. Kdo začne? Prosím. Pane Jinochu, zkuste popsat, jak se cítíte teďka. Teď jsem unavený. Unavený, myslím, že hráči jsou taky unavený, že to bylo utkání hodně o hlavě a o psychicky, fyzický kondici. A jsem rád, že ty hráči dokázali, protože hráči jsou potom sami a bylo vidět, že se vydali ze všech sil. Pane, hodíte to vaši misi, která skončila teda úspěchem, tak? Tak já jsem chtěl udělat 21 bodů, což se mi nepovedlo, takže jsem rád, že jsem udělal aspoň nějaký a po tom 30. kole je klub Jihlava stále první lize a z toho jsem šťastný a jsem šťastný i proto, že mi dali ty lidi, kteří tady v klubu dělají důvěru, aby jsme a věřili tomu, že to zachráníme a povedlo se to. Děkuji. Víte, jestli zůstanete? Tohle rolik. Já jsem se díval do smlouvy, mám ji do 27.5., takže nevím. To je týden? No. To je zápas pozdní. Ano. Příště neděli už tady zaměstne. V neděli už mi skončila smlouva. A stejnému a celému redakčnímu týmu, který tady se mnou byl. Samozřejmě byl bych rád, aby tam zaznělo, že chci poděkovat i všem lidem, kteří tam se mnou na tom pracovali. Jak Petrovi Čihlovi, tak Michalovi Kadlecovi a všem, kteří tomu věřili. A na začátku bylo těžké vysvětlit ty hráče, že se to může stát, ale ten zápas ukázal, že potom tomu všichni věříme, že se to stát může. Dobře, máte chuť pokračovat v Jihlavě? Já mám chutí spoustu, ale teď vám neřeknu nic k tomu, protože jsem rád, že to ukončilo a nechtěl jsem den vydechnout, teď si to můžete rád polít hlavou všechno. Já se zeptám, možná jste říkal, že jste unavený hráči, unavení, ale je tu ještě jeden zápas ten příští týden a ono vám už o tolik nepůjde, ale Plzni o hodně, tak vidíte tady ten duel za týden. To, že jsme unavení všichni, tak to je vždycky po zápase a teď jakoby, myslím, že se nás spadne ta zátěž té záchrany a jako Příbram hrála bezstarostně, jakože to zkusí a bude ukázat, chtěl ukázat nejlepší fotbal, tak myslím, že stejným způsobem budeme hrát i my v Plzni. Samozřejmě obrovský problém je, že máme dva hráče se žlutou čtyřma žlutýma kartama, což je Hronek a Jirka Krejčí, takže ty budeme muset nějakým způsobem nahradit, ale já vím, že to z Plzni rozdáme na férovku. Děkuji. Přitom, jak vás to bavilo, to trénování, baví? Na to je těžké otázky, takhle po zápasovou tiskovku, jako baví mě to a je to úžasný. Děkuji. Kdo?
bude ten poslední, kdo v této sezóně na Jihlavském stadionu se zeptá trenéra kouče Jednochama nějakýho kamu a otázky. Jako jak dopl hokej, co máme jako jeho otázku. U Kanada vyhrála 4. Fakt? Slávě vede o 2 body před Plzní, takže pomůžete Slávě k titulu? To, já si myslím, že Slávě si titul pomůže sama, než vyhraje, ne? Tak to tak, já věřím, že to zvládnou a je to na Plzni a na Slávii a myslím, že Slávě to má ve svých rukách a ať hrajou jak umějí. Ještě se zeptám, už byl dvakrát na lavici, Hanuš je 100% připravený a vy jste jenom nechtěli sahat do sestavy, nebo ještě není teda úplně fit? Na zápas do Zlína s náma jel, protože se zranil brankář Soukup, co vzal s ramenem, tak jsme vzali polozraněného Hanuše, protože to ještě nebyl úplně zdravý, dneska už je 100% zdravý, ale jelikož Matěj Rakova nás podržel ve Zlíně, tak jsme to nechtěli jako měnit. Děkuji. Děkuji za pozornost, děkuji za spolupráci v této sezóně. Samozřejmě během léta vás budeme informovat o novinkách a dalším postupu nevylučujeme i nějakou jeho tiskovou konferenci. Můžete to.